Krásný zimní den. Dnes nás čeká nenáročná krátká vycházka na Čertovu stěnu. Je to zastavení pro ty, kteří budou třeba na Lipně nebo se chystají na Šumavu v okrese Český Krumlov mezi Vyšším Brodem a Loučovicemi. Národní přírodní rezervace Čertova stěna se rozprostírá na zhruba 10 hektarech plochy. Je to nenáročná procházka zhruba 600 metrů a je to jedno z nejnavštěvovanějších skalních míst nebo skalní lokalita v jižních Čechách. Takže pár metrů a jsme tam. Jsme na místě Čertova stěna ve výšce 683 metrů nad mořem, nad řekou Vltavou, nádherné koryto. Obě strmé stráně, které jdou až k řece, jsou posety nádhernými obřími žulovými balvany. Na tomto místě podle jedné z legend údajně staří Slované uctívali boha dobra Svatoroha. Je tady nádherné místo, dnes krásné sluníčko a určitě stojí za návštěvu. K tomuto podivuhodnému místu se váže legenda o ďáblovi, kterému vadila stavba kláštera ve Vyšším Brodě a chtěl proto vytvořit v rokli hráz, která by zadržela vodu a klášter zaplavila. Neuspořádaná hradba skal, tvořená žulou rozpukanou do kvádrů bizarních útvarů. Mrazovým zvětráváním, hlavně v dobách ledových, se některé kvádry uvolnily a sesypaly do údolí. Tak vznikla rozsáhlá suťoviska a kamenná pole pokrývající prudkou stráň až k řece Vltavě. Místy zde rostou borovice, často velmi neobvyklých tvarů. Takže to byl dnešní kratší díl z Čertovy stěny. Určitě stojí za návštěvu. V zimním počasí a po dešti dávejte pozor, trochu to klouže, ale určitě stojí za návštěvu. Těšíme se při příštím vydání Jihočeských víkendů na viděnou.